Vítejte u dalšího review. Dneska tady máme další figurku z Revenge of the Fallen. A je to Decepticon Sideways. Dokonce jsem vám ho takhle nechal v obalu, abyste se podívali, jak figurky z Revenge of the Fallen jsou balené. Takže, co se změnilo u balení? Hlavně tyhle ty kostrbaté rohy. Designově je to klasický čtverec a za figurkou vlastně, která je transformovaná do vozidla, jsou vidět egyptské symboly, hieroglyfy, ale my víme své, že jsou to cybertronské znaky a samozřejmě jeden cybertronský znak je i tady na straně. Ze spode je vidět, že ještě existuje Sideways, also available, a z druhé strany je tady, že má Mech Alive schopnost, že když hejbeš rukou, tak se mu pravděpodobně točí tohle a to ještě vevnitř, to si předvedeme, až ho budeme transformovat. Jinak tadyhle jsou zase ty jeho síly, Strength, Intelligence, Speed atd. Jak vidíte, nemá to moc vysoké. A pak samozřejmě je tady nahoře o něm text. A zhruba v překladu našem, co to znamená, že na Cybertronu byl Sideways spíš jako kde to tady píšou, kurýr a vyhýbal se k boji a snažil se zůstat ve stínu větších Decepticonů, aby ho nepřátelé nezaznamenali. Na zemi se snaží o to samé, dal se dohromady s Demolishorem a doufá, že ho Autoboti nenajdou a že ho velký Constructicon dokáže udržet v bezpečí. Takže z toho, co jsme vyčetli, je Sideways celkem posera. A samozřejmě tady vepředu ještě vidět jeho hlava. Tak teď se podíváme už na samotnou figurku. Samozřejmě ještě tady obsahuje balení transformační manuál. Klasický. Sideways, Transformers Revenge of the Fallen. A Sideways taky obsahuje, dalo by se říct, takový menší automorf. Nicméně vidět, že zatím od automorfu už upouštěj, od těch dalších figurek asi vědí, že už je to na prd. Takže Sideways je takový došedá. Má trošku tmavější shadow než Sideswipe. Po stranách má tady takhle černé pruhy na obou. A okna má zajímavě do fialová. A vepředu bílá světla. Ale skla gumové nemá, jako to má Sideswipe. A ve spodu samozřejmě vidět robotí součástky, ta je nějaká červená. Na Sideways má docela dost červené, zajímalo by mě, jestli použije ve filmu, anebo je to zase přeban Hasbra. Což zatím vypadá na to druhé. A teď se už podíváme na transformaci. Takže transformace se začne tím, že mu zmáčete tady dopředu ten čumák. A tyhle ty kola po straně se vtucnou. To je takový ten menší automorf, co jsem vám říkal. Tak se koukejte. Ano, kola vlastně zapadly sem. A tady ten hrudník vyskočil ven. A mohl bych říct, že to i třetí mod nějaký bojovej, obranej Sideways, takhle jezdí a tady má nějaký štít proti střelám. A oficiálně to samozřejmě není, co teď tak plácnu. A
Dále uvolníme tyhle ty skla přední. Tak. A teď uvolníme ruce. Tak. Dále uvolníme tady tyhle ty skla. A celý tenhle ten zadek. A tenhle ten předek se vlastně odpojí od tohohle a vyskočí nám tady jeho hlava, kterou přetočíme dopředu. Tak, tady dole vybalíme nohy. A tohle to je vlastně spodek, jakoby jeho rozkrok, a to je hrudník, tak ten spojíme dohromady. Tadyhle je čudlík, který zapasujeme semhle. Tak. Dveře u rukou naoranžujeme, jako to má třeba Bumblebee nebo Barricade, takhle nahoru, jako křidílka. Vzadu ty skla ze dveří vytáhneme takhle nahoru a udělám mu takové další křídla. A vlastně z celý ty kapoty jsem udělal opět takový baťoch, jako to má třeba Skids. A funguje to tak, že opět tady jsou takový dva ťuplíky, na ty červený. A tam se zapasuje tady to. A zbytek vlastně tohohle z toho se mu opět složí na to. Tak, to by se měli vrchní část. A teď se podíváme ještě na nohy. Takže opět pneumatiky a ty dveře musíme zacpaknout do těch dírek. Tak. Tak.